A naši dnešní poslední hosté, kterých je skutečně mnoho, kapela Profesor Leopard v kompletním složení. Ne. Ne? Jo? Ještě někdo chybí? Tak jo, nebo ne? Jo. Teď momentálně hledáme bubeníka, jsme zatím čtyři. Tak bubeníka jste vyhodili? Bubeník odešel. Ale ne, vyhodili jsme ho. Jo. Každopádně musím vás představit Ondřej Novotný. To jsem já. Lukáš Palán. Čau. Honza Růžička. A Jiří Svoboda. Vy máte ve svých, v info o svých kapele v podstatě označení, nebo respektive máte tam věci, které vás nějakým způsobem inspirovaly. A je to poměrně velice široký spektrum. Je to od Evy a Vaška, a Blair a Radiohead a tak. Co z toho tak jako bylo nejvíc? Tak já si myslím, že třeba Eva Vašek je tam spíš tak jako jenom, aby si lidi dokázali představit, co všechno možný sledujeme, ale co se týče Blur a Radiohead, tak některý z nás jo, některý z nás ne, že jo, to asi tady třeba Jan Růžička nikdy Blur neslyšel, takže... A dokáže s tím žít? Dokážeš žít s tím, že si v životě neslyšel Blur? Já jsem slyšel zase věci jiný, který... Jsem neslyšel rád. On neslyšel. A třeba jaký? Třeba Jimmy Reed. Co? To jsem neslyšel já zase. To je evidentně intelektuál v kapele, že jo? No jasně. Jo? My jsme tak všichni jak vůči sobě ne, intelektuál. Ne, právě, že ty osobnosti tady jsou šíleně velký. Jakože to je namýšlený samozřejmě, ale jako myslím si, že kdybychom nebyli takhle intelektuálové všichni, tak by to nebylo tak zajímavý. Jo, to si řekl moc hezky. Je nějaká kapela v Čechách, se kterou rádi hrajete? Voodoo Judu. Ti jsou z Brna a jsou to naši kamarádi, máme moc rádi. Podporujeme se navzájem, děláme si proma, když má jedna kapela koncert, tak ta druhá to taky postuje na zek, takže jo, to je to super. Moc přátelská atmosféra je mezi náma. To jsi myslel ironicky, nebo to myslel? Vůbec ne. Fakt. Kdo další? Je to, jako, je to jediný, co... V Česku, jako v celým, jo. Tak vzhledem tomu, že máme... Když už mluvil o Brně, tak jo, no. Tak z Brna určitě, když máme na desce Emu Brabcovou, tak je jasný, že Lunu máme rádi taky. Určitě. A teď jsme s nima měli hrát zítra, ale bohužel ten koncert padl. Ale určitě s nima budeme hrát zase dál a jsme za to šťastní, že si myslím, že to je skvělá kapela. Co je, nebo co, u těch mladých kapel je to vždycky taková jako otázka, ale co je vrchol vaší doposavní kariéry? Je něco, na co jste opravdu jako hodně pyšný, že jste to dokázali, že jste to opravdu jako... No, myslím, verbální komunikace? No, my to tak občas děláme, ale já myslím, že úspěch je to, že jsme spolu, že jsme se našli a že se milujeme navzájem. Tak to je pro mě jako největší úspěch. A zrovna dneska jsme se bavili o tom, že jsme hráli na Colors of Ostrava a Českých Hradech díky... To je docela dobrý. Díky spořitelně český, vlastně díky projektu, který vytvořila s náma na Tomáš, se to jmenuje. Tak to máte mimo jiné dobrého manažera, předpokládám, jestli jste se dostali na Colors. To bylo v rámci soutěže. Ne, to bylo v rámci soutěže. No, takže tam zvítězila vyloženě naše hudba, než nějaký schopnosti. Pojďme, no vaše hudba jsou vaše schopnosti, že jo. Nicméně pojďme si dát váš klip a vidíme, o čem se bavíme. Feel so sad and
Viděli jste, jak vypadá takový klip kapely Profesor Leopard? Vy jste říkali, že to je světová premiéra, že jo? No v podstatě on to není úplně klip, tady jde o to, že to je prostě záznam živého koncertu. Udělaný jako klip, no. To znamená další světová premiéra v Pražení, já mám takovou radost. Taky máte radost? No jasně. Jo. Slavná kapela ve slavném pořadě. Přesně tak, hezky se to doplňuje. Vy jste, během toho klipu jsme se bavili o tom, že vy se tak jako snažíte v Brně rozpumpovat jakože v úzovkách scénu, nebo snažíte se tak jako vlastně nějakým způsobem rozjet tam věci. Daří se to? Jo, daří. Jasně. Co pochybujete? Já si myslím, že se tomu daří. Já jsem jenom čekal, kdo bude odpovídat. My jsme nadšení z každého člověka, co se kolem nás motá a umí nějakou věc. A motají se kolem vás lidi? Teďka momentálně se motáš ty a jsem hrozně rád, že jsi přijal naše tričko, jakože že se ti líbí. Jo, děkuju, že jsem v tuhle tu chvíli já jsem přijal tohle tričko, ano, to je pravda. Takže já jsem se oficiálně stal součástí gengu, jako. Tím, že jsi přijal tričko, no, takhle to funguje. Ještě musíš přijet dobrá nápivko. Jestli máš zájem ovšem teda. No samozřejmě, to je nádherný tričko. S krásným tady šelmou kočkovitou. Je to leopard? Je to leopard. Jasně. Co tak jako momentálně dál chystáte? Máte za sebou tohle to výborný CDčko, který je fakt fantasticky udělaný. To jste tak jako vy sami? Nebo jako... To taky udělal kamarád Marek. Fakt? Mm-hmm. Já to takhle ukážu. Ono je to fantasticky jako opravdu výborný produkt. Jako nádherně udělaný, má to krásný... Marek. Má to krásný buklet, má to krásnou grafiku. Vypadá to jako dobře. Ta muzika asi taky nebude úplně špatná podle toho klipu, že jo? Ani ne. Jak moc práce dá takovýhle kapele, jako jste vy, tohle to dá dohromady? Protože evidentně jako není to žádný label velký, jo? Je to fakt tady... Není to žádný label, my jsme si to udělali jako celý sami. Udělaný doma, jako. To jsme si nahráli, šli jsme do prostě dělání tady těch, do obchodu s CDčkama, nechali jsme si to udělat, teďka to tady stojí na stole a jsme hrozně rádi, že to tady je vidět teďka. A rádi, že jsme to dali jako... Váš přístup k muzice je skutečně poměrně obdivuhodná záležitost. To jste jako od začátku jste to měli tak, že se prostě kousnete a budete si všechno dělat sami, nebo to byl takový ten jako nedostatek toho, že jste si říkali, no vlastně není label, se kterým by se mi chtělo dělat a vlastně jako se mi nechce s tím otravovat. Já si myslím, že my se nebráníme jakýmukoliv podpisu, ale pokud to bude stát za to, pokud budeme vědět, že to má nějaký smysl, ale... A myslíte, že to má smysl dneska, když vlastně jako ty labely už pro vás neudělají o moc víc, než vy jste si tady udělali sami? Já si myslím, že PR má smysl, pokud co se týče živýho hraní, co se týče vydávání desek, tak stejně CDčka se moc neprodávají, takže pokud ten label je pro nás schopen udělat něco takového, tak budeme rádi samozřejmě za jakoukoliv pomoc. Jakou teďko máte ambici, jako ať už muzikantsky nebo jinak, protože bavili jsme se o tom, že vy skutečně jako chcete v Brně začít něco dělat, dát dohromady nějaký lidi, který nějakým způsobem tvořej. Zároveň asi chcete jakoby hrát, chcete hrát hodně, chcete hrát s někým. My chceme pořád hlavně zvedat laťku svoji, aspoň já teda, jo? Pořád překračovat ten limit, který... A jak to děláš třeba? Který nějak vidím. Otevírat. Různý výzvy muzikantský, nový postupy, zkoušet hudební, který jsem nikdy nedělal, protože třeba v kapele hraju na synťák a nikdy jsem předtím na synťák nehrál, ani na něho doteď neumím. A myslím, že ani nikdy umět nebudu. Ale řekl jsi, že to dáš.
Přesně tak. To je přístup. A to máte všichni stejně, takhle s každým nástrojem? Ne, bohužel, kluci na ty svoje nástroje umí. Ne, já mám v tomhle tom podobný přístup, nebo já jsem dřív hrál hodně a chtěl jsem, víc jsem se na ten nástroj jako díval technicky a sjížděl jsem ten nástroj proto, protože mě zajímal, jak moc z něho jde dostat a jak s ním můžu hrát víc. S tím nástrojem jako ne? Jako s omezenýma možnostma, no, prostě to, snažit se najít přesah toho nástroje třeba, to je důležité. Tak to dělalo spoustu lidí, se snažilo ten nástroj využít úplně jinak, než byl stvořený, a to si myslím, že tak vznikají nové věci, když se o tohle člověk Ale snaží. Ne zase jakoby záměrně, ale spíš, že to slyšíš dřív ten zvuk a pak ten zvuk přijde. Jejich přístup k muzice vypadá naprosto fantasticky. Oni jsou schopní to řešit i takhle jako v živým vysílání mezi sebou. To je boží. Mně se to fakt líbí. Řekněte mi, co máte před sebou teďko, kde budete hrát? Říkali jste, něco vám odpadlo teďko, ale kde se dáte vidět? Chceme zachraňovat Flédu 16. Jo, to je důležitá věc, ano. Brněnský klub Fléda, který chce zavřít zlotřilý majitel domu vedle. Myslíte, že to fakt zavřou? No, děláme všechno pro to, aby ne. A den předtím je zrovna hlasování zastupitelstva, takže se uvidí a tohle spíš bude taková buď to oslava, nebo to bude nějaký pohřeb. No. Každopádně to bude party. A je to za týden. Jasně. A v Praze někdy? V Praze budeme hrát na Meziploty, na festivalu. Takže tam 26. Tam rozhodně doražte, protože si myslím, že z toho, co jsme tady slyšeli a o tom, co jsme s vámi mluvili, myslím si, že rozhodně stojí za to tuhle tu kapelu vidět živě. Věřte mi, je to tak. Já vám moc krát děkuju, chlapci, že jste přišli. Děkujeme. Kapela Profesor díky moc, Leopard. Díky moc za tričko, budu ho nosit, slibuju. Fakt? Fakt? Budu. Ne, nehecuj mě, opravdu ho budu nosit, věř mi. Díky. Věř mi. A vám přeju, ať vám to všechno vychází, ať zachráníte Fléru a uděláte z brněnské scény něco naprosto úžasného. Díky. Děkujeme moc. Díky moc. Tak a to je všechno. Já jsem majitel trička a to je výsledek dnešního pražení. Vy se mějte hezky zítra, protože je čtvrtek, vás čeká Jindřich Šídlo a potom zase spousta muziky. A můj kolega Vojta Lavička. Mějte se hezky, dobrou noc.